Alan Palomou neboli Neon Indian stal kdysi u zrodu vyletněného žánru, kterému se říká chillwave. Ten se ale z vyletněných pláží záhy přemístil do obchoďáku s oblečením a butiků, kde vás nutí nakupovat věci, jako je třeba tohle. Kdybyste ale slyšeli novou desku Neon Indiana, která se jmenuje Vega International Night School, asi byste si koupili ty nejšílenější hadry a tancovali v kabinkách až do zavíračky. Neon Indian natočil své nejzábavnější album. Je to frenetická koláž, která míchá 70s s dalekou budoucností a ždíme žánry od dubu až po italo disco. Neon Indian znovu potvrzuje, že už dávno vykročil z malé kabinky chillwaveu. Vega International High School vám nikdy nedovolí ztratit pozornost. Pere do vás nápady s takovou kadencí, že se celý svět okolo vás změní v jednu velkou neonovou show.